DJka Andrea Pomeje se tentokrát pořádně odvázala a kývla na nabídku fotit do pánského časopisu. Jaká byla její první reakce, když jí z Playboye zavolali? Jsem začala pochybovat o tom, jestli tam patřím. Když koukám na holky, které jako se vyskytují na těchto titulkách, tak je beru jako sex bomby, to si o sobě nemyslím. No ne, prostě. Ne, neberu se tak. Řekl bych tomu, že je prostě úplně zbytečně skromná, protože Andrejka je přesně právě ten sex symbol. A to klidně podepíšu. Kolik za fotky do pánského časopisu dostala? To se neříká. My jsme měli několik schůzek kvůli tomu a asi bych řekla, že jsem spokojená. A půjde do naha? Záleží, jakou kompozici my vymyslíme s Martinem Šebestou. Určitě, když to bude decentní nebo bude to elegantní, rozhodně nechce, aby byly ty fotky nějakým způsobem vulgární. Nejsem stydlivý typ, jako úplně, že bych se styděla slíknout, ale spíš mi jde o ten výsledek, protože ty fotky pak tady někde zůstanou, tak abych se za ně nemusela stydět. Zatímco diváci jsou teď asi nadšení, její současný přítel tohle nadšení nezdílel. Prvotní reakce nebyla moc veselá. No prostě se mu to moc nelíbilo. To asi jako nikdo nechce mít svoji holku někde nahou v časáku, takže nebyl z toho nadšenej. Takže žárlí? To je ono. Petrovi se totiž nejvíc líbí úplně jinak. No on tvrdí, že odličená, kecá. To říká každý chlap, že jako nejvíc to ty svý ženský sluší, jako když je odličená, doma, rozsuchaná po ránu. Kecaj, prostě kecaj, je to manipulace k tomu, aby se nikomu jinému nelíbili. Takže aby tak chodili normálně, prostě celý den, že jo. My jim to uvěříme, takže chodíme nenamalovaný, haha. A pak nás nikdo nebalí. Mám prokouklý. Ale pojďme dál. Vánoce jsou za dveřmi, tak nás zajímá, co by si přála k Vánocům. Jako kromě míru a klidu a všeho toho okolo, tak jako konkrétní věc ne. Já jsem takhle měla ve všech vztazích předešlých, že jsem vždycky se jako s tím partnerem domluvila. Ať to byly Vánoce, narozeniny nebo cokoliv, že prostě si to uděláme jako pro sebe. To znamená, že si koupíme něco dohromady, něco, co si přejeme, ať je to nejlépe třeba jako blbá dovolená někam jako klidně po Čechách. Jako bejt sami, mít to takový to, tak teď je to naše, než aby chudák někde běhal, scháněl, vymýšlel prostě. Kupoval auta, baráky a to, si dělám sradu. Ale tak furt lepší tohleto, než prostě, že vím, že ten člověk je ve stresu. A překvapení nechystá ani pro svého milého. Já spíš to vidím tak, že si spolu něco vymyslíme, co pak podnikneme po novém roce. Tak aspoň můžeš dát ten pánský časopis, ne? Jo, ten dostane.